Říčanské družstvo Kavčí Skála je od roku 1998 v konkurzu a 2,5 tisícům družstevníků hrozí, že přijdou o své byty. Bývalé členy představenstva policie stíhá za únik mnoha milionů korun z pokladny družstva. Družstevníci mají pocit, že vyšetřování pokračuje příliš pomalu. Družstevníci sami postavili ty baráky. Jo, je fakt, že jim stát na to přispěl. Ale postavili to vlastníma rukama, dřeli soboty, neděle po pracovní době. A teďka rošťáci, zloději prostě, to chtějí těm družstevníkům říct. Družstevníci mají jenom malou možnost toto ovlivňovat a jestli se do vedení bytového družstva, jako to bylo v té Kavčí Skále a jinde, dostanou nezodpovědné osoby, které objednávají práce, podepisují objednávky pro spřátelené firmy, tak družstevníkům potom vzniká veliký dluh, který řada z nich není schopna zaplatit, a nebo jestliže ten dluh přesáhne určitou míru, tak družstvo jde do konkurzu a jsou ohroženi lidé v bydlení. Kavčí Skála je jediným bytovým družstvem, které je v konkurzu. Je to však mezi českými bytovými družstvy Bílá brána nebo První Vlaštovka, po které budou následovat další krachy. O pražském bytovém družstvu Pokrok se hovoří jako o největším bytovém družstvu ve střední Evropě. Družstvo má 20 000 členů, vzniklo v roce 59. Od té doby se mnohokrát vyměnilo představenstvo. Družstevníci se teprve v poslední době dozvěděli o některých neobvyklých krocích bývalých vedení a mnoha milionových škodách. Například jsme se vůbec nedozvěděli, že Pokrok se zaručil svým majetkem za 20-milionový úvěr firmě Pebok, která zkrachovala, a tuto záruku jsme museli samozřejmě zaplatit. Stavební bytové družstvo Pokrok poskytlo zástavní právo pro společnost s ručením omezeným, která si vzala u Agrobanky Praha úvěr ve výši 28 milionů korun. Bytové družstvo tam ručilo vlastně tu zástavní právo objektem budovy ve výši 20 milionů korun v Kolárově ulici a hotovostí z dlouhodobých záloh družstevníků ve výši 8 milionů korun. Nikdo se nás neptal na toto nedovolené podnikání. Družstvo je za chyby v hospodaření prakticky nepostižitelné. Potřebné pravomoce nemá ani svaz českých a moravských bytových družstev. Není možné dělat jakékoliv takovéto dispozice bez souhlasu členů, bez souhlasu členské schůze. A já bohužel nemám v ruce stanovy bytového družstva Pokrok z této doby, abych vám řekl, jestli jejich krok byl relevantní a jestli to ten orgán, který to učinil, učinit mohl. V každém případě je to situace dosti výjimečná a neobvyklá. Byly tam samozřejmě hrubě porušovány zákony práva družstevníků. Ten problém je, že ty družstevníci mají jenom malou možnost to ovlivnit. Družstvo bylo v podstatě oprávněno v těch transakcích jednat, protože stanovy to umožňovaly, nebylo to nic, co by bylo v rozporu s nějakým vnitrodružstevním nebo i obecně právně platným předpisem. Firma Pebok zkrachovala a družstvo Pokrok muselo 28 milionů korun zaplatit ze svého. Jak tuto ztrátu uhradilo? Byli poškozeni družstevníci? Když si vezmete, že tady máte odepsat řádově 20 milionů korun, tak se to někde musí projevit. Buď to musí zaplatit družstevníci, třeba tím, že je to skrytý financování nějaký, dejme tomu, na nájemným. Pravda je, že těžko ty částky asi jsou vymahatelné. Úhradu těch částek družstvo řešilo tak, že částečně to uhradilo z výhodného prodeje akcí, které družstvo nakoupilo pojišťovny, a částečně to bylo uhrazeno z úroku úložek družstva. A to přispěl každý vlastně družstevník, když máte 20 000 bytů, tak je to řádově 1000 korun na byt. O tom tyto družstevníci nevěděli, to je jeden z příkladů. Celá řada jiných družstev to řeší zatím tak, že vybírá od družstevníku doplatky za schodek hospodaření samosprávy, přestože zákon neumožňuje nic takového, přestože zákon jasně říká, že člen družstva neodpovídá za závazky bytového družstva, ale v té denní praxi se to běžně děje. V roce 1991 poskytlo bytové družstvo Pokrok ve výši 5 milionů korun společnosti Palác Metal komanditní společnosti jako vklad tichého společenství a užívalo zhruba rok a půl prostory na Národní třídě.
a družstevníci Pokroku přišli o dalších 5 milionů korun. Když družstvo vypovědělo smlouvu, díky které užívalo kanceláře, vklad mu nikdo nevrátil. V tuto chvíli se soudíme už o zbytek řádu je 2,5 milionů korun, takže minimálně jsme už odepsali 2,5 milionů korun a otázka je, jak dopadne ta záležitost v případě zbývajících 2,5 milionů korun, kde jsou uloženy u vlastně notáře. S tím, že ten je zatím nechce vydat, z toho důvodu, že nemá souhlas druhé strany. Smlouvou o tichém společenství tedy už družstvo přišlo minimálně o 2,5 milionu. Podaří se mu od bývalých zástupců paláce Metro získat alespoň část vkladu zpět? V té době tam byl komplementářem třeba pan inženýr Želenec. Podepsal smlouvu s panem předsedou představenstva tehdejším. Družstevníci se na dřívějšího komplementáře paláce Metro, dnes senátora Želeňce, obrátili se žádostí o pomoc. Ten je však odmítl s tím, že na rozhodování ve firmě neměl vliv a navíc tam už v době vypovězení smlouvy nepůsobil. Družstvo má fungovat především jako zabezpečení služeb pro své družstevníky bydlící a ne pro podnikání, podnikatelské účely. To je běžnou záležitostí, aby bytové družstvo takto podnikalo. Mají to v předmětu činnosti? Rozhodně nemají a myslím si, že ani o tom nevěděli družstevníci a nemělo by to být. V roce 1999 byla uzavřena smlouva mezi družstvem SBD Pokrok a družstvem Drusoft o tom, že firma Drusoft bude dodávat tomuto družstvu software. Zarážející je i to, že Drusoft tvořili někteří členové družstva. Navíc firma získala zakázku bez výběrového řízení a družstvo dopředu zaplatilo téměř 6 milionů. Ta smlouva měla spoustu dodatků, kterými byly rozsekané ty částky na menší, takže v tom případě nebyly pod takovou kontrolou. A jestliže u nás do představenstva jdou jenom všechny smlouvy nad 500 000 a smlouvy třeba do 250 000 může podepisovat i náměstek a smlouvy do 500 000 ředitel, tak to vlastně unikalo i pozornosti představenstva. Nicméně i to představenstvo určitě má na tom velkou vinu. Drusoft zkrachoval, družstvu dodal jen malou část zakázky a peníze nikdy nevrátil. Je známo, že ta firma Drusoft vlastně dneska neexistuje, že po ní nezbyl žádný majetek, takže těžko se hojit na té firmě. Samozřejmě jdeme cestou konkrétních trestních oznámení, jak teda na členy bývalého představenstva, tak na zaměstnance družstva, tak i na konkrétní členy představenstva toho Drusoftu. Ty jistě nějaký ještě možná majetek mají. V Pokroku se mnohokrát vyměnilo představenstvo. Ti, co byli za neobvyklé transakce zodpovědní, tam už dnes nejsou. Přesto jsme na prosincové schůzi zastihli jednoho z členů bývalého vedení. Můžeme, pane Hlávko, se zeptat na něco? Ne, děkuji. Co se týká... Jestli dovolíte, buďte tak... Já jsem představitel. Zajímaly nás okolnosti ručení za smlouvu soukromé firmě i nevýhodná zakázka na vytvoření softwaru. Neuspěli jsme. Ne, že nebudu komentovat nic. Ale tak pochopíte? Není to chyba? Já si myslím, že v téhle fázi nejsou ukončené hovory. A ještě ani nevíte, na co se budeme ptát. To nevadí. Můžete mě neobtěžovat. Tak děkuji vám za pochopení. Ke zodpovědnosti se dnes nehlásí vůbec nikdo z bývalého vedení. Škody teď musí řešit současné představenstvo. Díky velikosti a stabilitě družstva se mu podařilo se ztrátami vyrovnat. Jiná družstva však natolik silná nejsou. Jak mohou družstevníci kontrolovat hospodaření družstva? Hrozí jim, že o své byty přijdou? Družstvo ještě není na tom tak špatně, aby to vypadalo, že lidi přijdou o byty, ale samozřejmě v nějakém dlouhodobějším horizontu se i to může stát. Družstvo Kavčí Skála do poslední chvíle bylo vykazováno jako ziskové. V těch zprávách, které by překládali družstevníkům, se neobjevilo. Pokroku to bylo to samé. Nikdy se neobjevil žádný signál, který by ty družstevníky varoval. Někdo věří, že tady to nebezpečí není veliké, protože jsme dokázali poplatit mnoha milionové škody způsobené našemu družstvu, ale jak známo, zpronevěry se často vůbec nenacházejí v dokladech o účetnictví, takže nevíme a jsme v nejistotě. Ta družstva, která se dostala do potíží, včetně toho známého případu v Říčanech, ne, že by to byla jediná příčina,
ale vždycky tam bylo ještě větší oslabení mechanismu toho, že člen nekontroloval svoje družstvo. Družstevnictví je určitá specifická forma vlastnictví, která předpokládá aktivní účast družstevníka. Ty členové bytového družstva, vlastně nájemci bytů, chtějí přijít domů a chtějí bydlet a nemohou se věnovat k denodenní nebo každotýdenní kontrole účetnictví. Oni by museli vlastně denně chodit a kontrolovat to vedení a to samozřejmě není možné a nelze od nich očekávat. Čili zákon jim možnost ochrany dává jen velmi malou. Větší problém bude v těch družstvech, které vznikly v poslední době z privatizace obecních domů. Jo, podle zpráv, které mám ze svazu družstva, vzniklo snad dokonce několik tisíc družstev z privatizace obecních domů. A tam v těch domech žijí lidi, kteří nebyli zvyklí na tento způsob jednání správy svého majetku, jo, na členské schůze, na kontrolu. Čili obávám se a velmi rád bych se mýlil, kdyby z těch tisíců družstev, které vznikly takhle nově z těch obecních domů, některé neskrachovaly. Svaz českých a moravských bytových družstev předložil parlamentu novelu zákona. Tu ale parlament zamítl. Vláda teď připravuje komplexní přestavbu obchodního a občanského zákoníku, která by měla práva družstevníků upravovat. To družstevnictví, jak jsem řekl, je perspektivní záležitostí, ale musí být neziskové, musí být průhledné, musí být kontrolovatelné a to samozřejmě zatím není. Právě kvůli obavám, že by mohli skončit na ulici, se desetitisíce družstevníků snaží byty co nejrychleji převést do osobního vlastnictví. Převody však probíhají většinou 2, 3 i více let. Proč trvají tak dlouho? Jde o záměr nebo jen o úřednické tahanice? Samozřejmě, že jsem měla zájem za této situace o urychlený převod bytu do osobního vlastnictví, včetně pozemku. Zbývající anuitu na náš byt jsem splatila na jaře loňského roku a do dnešního dne moje žádost nebo smlouva nebyla ani předána na katastrální úřad. Nám se zdá, že je to záměrné a důvodem je to, aby byla zachována pracovní místa. Někteří družstevníci Pokroku si stěžují, že je představenstvo o možnostech převodu bytů do osobního vlastnictví málo informuje. Nejen o převodech bytů, ale i škodách způsobených bývalým vedením měli hovořit na svém shromáždění delegátů. Na jednání i v kuloárech byla dusná atmosféra. Tak se uklidněte, prosím vás. Uklidněte se. Protože jsme chtěli získat bližší informace o jednání družstva, pokusili jsme se s kamerou zúčastnit samotného jednání. Neuspěli jsme a někteří delegáti si nepřáli přítomnost štábu České televize ani na chodbách. Nakonec zavolali policii. Takhle ty pánové tvrdí, že jsou z České televize, natáčejí nás tady, aniž by se to dovolili. A tohle je uzavřená, tohle je v podstatě něco jako akciovka. My tady máme jednání soukromé firmy, SBD Pokrok, tu kameru pryč jsem říkal. A vám říkám, vypněte tu kameru. Delegáti družstva se rozhodli o možném natáčení své schůze nechat hlasovat. Hlasováním nakonec natáčení odmítli. Jaká je podle vašich zkušeností praxe při získávání bytů do osobního vlastnictví? Tak přesto, že tuto povinnost mají bytová družstva ještě od roku 95, tak se tomu zuřivě brání. Řada představitelů bytových družstev má vysoké platy. Uvědomuji si, že jakmile by lidé začali se sami o ty bytové domy starat, tak samozřejmě by o tyto lukrativní možnosti tady přišly. Je velká nespokojenost družstevníků se stavem v družstvu, nefunguje správně kontakt s představenstvem družstva, nefunguje informovanost, podávání informací družstevníkům. Myslím si, že ty stížnosti byly spíš tak do roku 2000, možná do roku 99. Potom se velice ty převody bytů zrychlily a sice tím, že bylo prokázáno už v tom roce 99, to bylo pozdě, že ten převod bytu nesouvisí s převodem pozemku. Tento náš dům vlastně stojí na pozemcích, které údajně, úzovka říkám údajně, patří hlavnímu městu Praze. A to jenom z toho důvodu, že kdysi dávno, když se tento dům stavěl,
tak měly být tyto pozemky převedeny do trvalého užívání družstva. A to se nestalo. Právě kvůli pozemkům se členové Pokroku dostali do konfliktu s pražským magistrátem. Státní pozemky jsou na družstva převáděny bezplatně. Mnoho pozemků pod družstevními domy však paradoxně patří městům a obcím. Prý kvůli chybě, která se stala v minulosti. A v Praze patří většina pozemků pod družstevními domy magistrátu. Ten je chce družstvům prodat, a to za ceny podle cenových map, což mohou být až 4 000 korun za metr čtvereční. Vy jste ochoten to zaplatit? Až v nouzi nejvyšší, ale do té doby, dokud tady nebude jasně řečeno soudem, komu ten pozemek patří, tak já nemám jakýkoliv důvod se s městem o tom bavit. Nevidím jiné východisko, než aby se prostě obce z družství dohodly. Fakt je, že tam, kde to zůstalo státní, tam jsme jim to dali samozřejmě bezplatně. Kdyby tehdejší stát dodržoval zákony, tak to vždycky stálo na pozemku státu. Dokonce některá družstva v republice žalovala stát a vyhrála tento spor. Bez ohledu na řadu jednání, které jsme absolvovali, bez ohledu na tlaky našich členů ve stavu magistrátu, věc se v podstatě nehýbá z místa a došlo k tomu, že se z velké části naše členská základna zradikalizovala natolik, že přišly i první žaloby k soudu na určení vlastnického práva k pozemkům, které v současné době má v úvozovkách, tedy ve svém vlastnictví obec. Ať už podání žalob o určení vlastníka dopadne jakkoliv, jisté je, že byty lze do osobního vlastnictví převádět bez pozemků. Co bude s družstvy po převodu všech bytů? V této situaci vlastně družstvo musí hledat svou novou roli, a to sice jako servisní organizace, která se nabídne společenstvím vlastníků jednotlivých domů, že za ně bude provázet správu ke spokojenosti jejich. Samozřejmě, že bychom souhlasili s přeměnou stavebního bytového družstva na servisní organizaci.